Takže čus, my jsme KSB Crew a vítáme tě u nového videa, ve kterém uvidíš, jak jsme uspořádali náš vlastní solo Victory Cup, kde se hrálo o několik tisíc V-Bucksů. Bylo to opravdu napínavé, takže se vyplatí video dokoukat až do konce. Pokud by si takové turnaje taky chtěl zahrát, stačí nás sledovat na našich sociálních sítích. Doufáme, že si tohle video užiješ a pokud ty jo, můžeš nám sem hodit ten like. Díky. Jo, jsou tady rukavice, ale teďkon mám. Jo, tak já jsem dead, nevadí. Může se všechno, ne? Kromě toho, co si oddanou. To jo, může se všechno, akorát ty, ten vlk, no. No blbě, kolik expectuješ tady? No, teď spěch nějakýho gouta čete. Denček fajtí. To z těch tří si jsem balmy, hle. Denček už tady krknul teďka napušuje na box. Jaj, a pěkně dal kounu do boxu a eliminoval Mikeyho. GG. Tady rotate autem. Nice. Uvidíme, jestli to rotate dobře. Nemá už gumu. Jo, to jsem mu zničil já, tu gumu. Nice. Ale je v zóně úplně v pohodě bez jedinýho hitu. Ukaž, podíváme se na jeho loot. Docela decent loot, dobrý matro. Myslím si, že by měl jako šanci vyhrát. A Daníček je na to mega špatně, kámo. Jako jsou tady dobrý hráči, celkově. Pěkně, pěkný hit za 31, ale pěkný. Já bude někdo nevyžratil. Který vole nevyžratil. Pojď, poslední hit, ale prohrál si, nevadí, hele, Delton tě zabil, taky dobrý cápek, nevadí. Máš ještě pak 2 hry na to, aby si vyhrál. A má farpool, trapnej tady. Kámo, Denček má 3 hápka. Není. Má úplně všechno, ale teď bude zapušuje high. Chce ty? Bacha na něj, ten je dobrý. Kámo, tak to byl rychlej fight. Chce ty? Já jsem. Je tady Edix, který má docela najetý loot. A dostává spray. Oh no. To bude teďkon těžký s tím surfboardem. Ono se mu to vrací, škoda tyjo. Dark ho zabil. A jo. Vlastně nemám, no. Trapný je tady ještě. Mám frontside, hezký medkit. Tam třeba Daníček najde whitey, kámo, to mě hodně hodí, štěstí, no. Mike má high ground. Kámo z toho vyhrá Daníček se po... To nevyhrá, kámo, podle mě. Zrovna docela špatná zóna. To by byl mega dobrý clash, jo. Hele, ještě 2 hry. Okay. Daníček dead. Mike to možná vyhraje. Top 4. Má high ground, má docela dost věcí. A máš asi 6 medkidů ten Mike. Já to nevidím, no ale. Ty vole. Dobrý loot, kámo. Top 3, je tady Mike, je tady Maraman a je tady Trapnej. Trapnej cracknul borce. Mike je dead, takže teďkon Trapnej, že by to vyhrál. Trapnej dal win, gratulujem, první hra winner Trapnej, gratulujem. Jo, Řešek, jako já ho vyfajtím. Ten jako ho fajtím. Jo, je tady, Já si otevřu tady Mirindu od babičky, chat, čekejte. Kámo, mě to nejde otevřít prostě, jak je to mokrý. Jo, už. Nice, tam mám otevřenou Mirindu od babičky. Mike? Ten to skoro vyhrál, čete, minulou hru. Mike je pán, jo. Viktorka 2019. Počkej, ale ona má skin z roku 2018, ne? To asi není real. Nechce, abych jí spektil. Jaká ty bakterie 6, nebo co? je to možný. O co se hraje o V-Bucksy, hele? I'm gonna come. Ukaž chodidla na streamu, co? Čete, pokud teďkom pošlete 50 ružiček, ukážu chodidla na streamu, ne, dobrý. Nemá zónu, má farpool docela jako. Zóna už je docela malá. Jahůdka má úplně v klidu zónu. Tady šutí dozad, borcovej. A rotate, dělá to dobře. Zóna už mu dává po 5 dokonce, OK. Tyjo, Sprucex. Tak pojď, Spruco. Za sebou máš ještě v zóně borce, myslím.
Spruce jako jeden kill, moc se mi to nelíbí, Spruce zatím jako u tebe. No mě taky ne, no jako, mě taky ne, věřte mu, že mě taky ne, velmi. Tak já, hej, tohle to je fakt tenhle týpek, Jseš dead, jo? Oh shit. Here we go again. On je dobu glípoval, chápeš? Schneggery 2 killy na high groundu, rotatí. Schneggery tady drží high ground, docela dost matra. Hitnul za 82, dobrý aim jako. Smejky tady 0 killů na low groundu, no, smejky. Mám farky, teď Přesně. Tak teď to trapnej docela klačnul. 6 HP mu zbylo. Má ale Jack. Ten jako jestli teďko nemůže, tak jako... Tyjo, ono ještě zabije. Drox, hele, má postup týpka. Jaspy, to taky nebyl špatný hráč. A teď je zabil Trixík. Nebo Jaspyho respektive. Trixík má úplně všechno, tam by to mohl vyhrát. Skvára tady. Ty dostal dobrý crack. Schnegger na high groundu. Má auto shotgunu, jako jestli s touto vyhraje, tak bude docela dobrý. To nevím, jestli nám game úplně super guna. Nice, Trapnej tady dal teďkon kill, pěkně. Trapnej má 6 killů. Zatím to docela vede tady, to lobíčko. Opět. Když tady to 5, 0 killů. Pojď to zvládneš, ale já ti věřím, nemáš moc matra, no, ale... Já mám moc mec tady taky, Kuky nemá moc mec, ale... Refarmuje, dostává záda ještě, ten je dead a na koho? Na Trixíka na high groundu, top 3. Je tady Trixík, Schneggery a Trapnej, kdo to vyhraje? Schneggery má high ground. Jumpuje. Má tady Trixíka, mám takový pocit. Má 100 mec. Crack dostal. Cracknul. Trapný ho asi nejspíš. Trapný má tady asi nejméně HP, ano. Trapný je dead. Takový Gary sorry. Gary jde high. Přebít. A nakonec to vyhrál, já už jsem čekal, že nemá přebít, že to nevyhraje. Schneggery to vyhrál, gratuluju. Čete poslední hra toho kapu. Velmi, nelítej démon. Já to letím sám, nelítej sem, prosím, nech mě. Jo. No jak se ty, počkej. Na mě neskoušej. Neskoušej to na mě. Ne. Ještě, že by si vzal tu zbraň, ještě by si mě vzal. To je možný, Ksety, ale to nevadí. Počkej. Tady bude exploduje, borce. Běží mu do ksitu, dobře ho odpálil. A Mikey ho zabil jako third party. Pěkně. Potřebuji. Já mám kill. Pleby dal kill. Dobře ty, Mikey, dobře ty. Ksety tady, nice. Schnegger je na ostrově, teď po tebe šutí, baka, pozadu. Zamysli se, Gary. Nemáš zónu další, blbečku. To bych nechtěl. Hele, Schneggery proti Ksetimu. Se to sprayuje. Za 40 pěkně ty. Ty vole, jako už je malá zóna na 19 lidí. OK, zóna je takhle přede mnou tam dole, jo? Je OK. Teď to podle mě Ksety řekl schválně špatně, aby tam všichni běželi. Ne, ty sám. Takhle je zóna tam dole. OK. A to jako klidně můžeš to špatně. Ne, no, tak zóna je tamhle. Hazí psa, schválně jestli někoho zabije tím. To mě zajímá. Pojď ještě jednu, nice. Pojď. Jo, dal za 100, to je goat, kámo, dobře ty. Ty vole, Vagis pěkně, Vagis má 6 kg už. Pušuje ho borec. Dead. Nice, má ho boxu? Tak pojď. Máme teď zrovna pustil 2 kg. A Fildax 999 ho zabil, nice. Schneggery na high groundu, opět. Pojď teďkon tady budou týpci rotate, tím dá, no, 105, nice. Kámo, to co mu dal teďkon, je to top 5. Gary, díky, dostal jsem dělal úplně refreshko, se zapnul. Nice. Gary, Ksety, Moser, Skvára a Fildax. Je někdo high? Schneggery, no, je na high. Ale nemá matro. Někdo high?
Jako on má dost dílu, je bajtu. Jo, to je on, no. No neviditelný medalon. Má 30 met, jo? Ksety. Jsem dát na zónu. Ne, Schnegery, top 3, je to Schnegery, Mouser na háji a Fildax ještě. Ale bude se jako, taky na to méně ještě špatně, ale pušuje, no. Jak to tak má pojmenovat? Fildax tady. Dal kill. A jedet na zónu, takže Schnegery vyhrál druhou hru. Snad za sebou to vyhrál, ne? My ti neskutečně děkujeme, že si video dokoukal až do konce, doufáme, že se ti líbilo, můžeš hodit ten like a odběr, díky moc, měj se zatím, čus.